škola je jedna věc, ze školy jsme dobře připravení, ale myslím si, že tohle víkend je úplně o něčem jiném. Že je to dobrý, že nás to všechny vrátilo zpátky na zem. A no, už nebudu prostě kecat. Tady pro vás máme dárek, je to supermoderní lékárnička, úplně nová z Paramedic Shopu, s nejlepším vybavením dostupným z USA. Tady máte doplněk, který se tam bohužel nevešel. Tak provizi jakou webu. Jak to kolovat? No, ale to je povinný. Vybíháme schody, táhneme se vší výbavou a těšíme se na figury, co tam leží čistě náhodou. Nečekaně nenachází známky života, tím pro nás oba začíná těžká robota. Já záchranář si klekám, figurí mě za hlavu a řidič zatím vytahuje věci z batohu. Zatímco stlačuji hrudní neznámé metody, řidič strhává obal a letí elektrody. Aby ta naše slavná akce měla ten správný náboj. Na monitoru vidím fibrilaci a podávám vývoj. Já jsem student, já jsem záchranář, po večerech si pročítám snad, co se mi po nocích musí zdát, aby zvládl tu školu studovat. No tak mámo, táto, brácho, já vám slibuji, že já toho záchranáře snad vystuduji. Dám do toho všechno svůj čas i spoustu svých sil, neboť to není jenom škola, to je náš životní styl. Náš životní styl. Adrenalin do kamily, intravenózní, dám půlku a čekám. Ty král, Teď na chvíli zastav, kontrola srdečního rytmu. Tak už tu správnou křivku konečně chytnu. Ale paní magistra na nás papírem s křivkou mává. Je tam pořád fibrilace, jasná zpráva. No a ještě k tomu asi dneska vážně nemám den. Cítím, jak jsem nečekaně z díly vyjel ven. Není na co čekat, teď vám ukážu, jaký jsem král. Už je to tady, jde se vrtat intraoseál. Já jsem student, já jsem záchranář, po večerech si pročítám snad, co se mi po noci musí zdát, abych zvládl tu školu studovat. No tak mámo, táto, brácho, já vám slibuji, že já toho záchranáře snad vystuduji. Dám do toho všechno svůj čas i spoustu svých sil, neboť to není jenom škola, to je náš životní styl. Náš životní styl. Naše paní magistra, vedoucí ročníku, každý večer si dává na čelo obklad z ručníku. Když jí v hlavě stále hučí naše dotazy, třeba proč na motorkách nejezdí lékaři. Studium letí jako voda, občas je to peklo. O zkouškovým nevycházím na denní světlo, ale až na ty temný chvilky je to pro nás ráj. Škola, kde jsou úžasní lidi, co smysl pro humor mají. Já jsem student, já jsem záchranář, po večerech si pročítám snad, co se mi po nocích musí zdát, aby zvládl tu školu studovat. No tak mámo, táto, brácho, já vám slibuji, že já toho záchranáře snad vystuduji. Dám do toho všechno svůj čas i spoustu svých sil,
životní styl. Nic, co by toho nespravilo. Nemám tady mobil. Kolika? Já tady mám někde. Když tady není Bezvědomí neníká, záchranka už pospíká. Citrusíci malá svítí, na místo se rychle lítí. Masíru, co stačí síly, adrenalin, dej do žíly. Svíček a defibriluj, EKG zas monitoruj. Neváhej a masíruj dál, já jdu vrtat vnitrostál. Do prasáka s nikemu, samozřejmě mrtvému. Palpitace, kanilace, na stranoce 420, palpitace, intubace, záchranář je dobrá práce, auskultace, amputace, rukavice, perán v ruce, endoskop, oximetr, reflexmetr, kanometr, všechno známe, všechno máme, děleníme, odsáváme, životě tě něco sere, spojenci na mizere, soporkova somnolence, parezanek, koresponence, motorek, hrudní sání, máme povolání. Je z hospodářství, stala se tam nehoda, posloven počívá vašek, kolem spousta prázdných flašek, neudrží se ve svoje, nastavené jak jídlo hnoje, vstávej a pojď vašíku, vyšel si nám ze cviku, zanechal se na klání a slyším slabé strkání, jsem se otočil, a co se nám pomočil. To je právě dobrý. Já mám tady. Já strážím svoje Palpitace, kanilace, na stranoce 420, palpitace, intubace, záchranář je dobrá práce, auskultace, amputace, rukavice, perán v ruce, endoskop, oximetr, reflexmetr, kapnometr, všechno známe, všechno máme, děleníme, odsáváme, v životě tě něco sere, vzpomeň si na mizere, soporkova somnolence, parezanek, koresponence, motorek, hrudní sání, další máme povolání. Přišla zrovna, gymnastika, ubytovna, pěkná noční, páteční, domažlická jateční, rukavice, noční troje, očekávám nepokoje, sluší pozdrav, Erik More. Ale to sex ore. Záchranáři nejlepší jsou motorkáři, na rozdíl od cigánů, cokolidáci orgánů, no pak když se práce má, Masaryse, značka Ideál. Nás vychová Magistra Eva Teprová! Komunikace, kanilace, nastranoce 420, palpitace, intubace, záchranář je dobrá práce, auskultace, amputace, rukavice, perán v ruce, endoskop, oximetr, reflexmetr, kapnometr, všechno známe, všechno máme, děleníme, odsáváme, v životě tě něco sere, vzpomeň si na mizere, soporkova somnolence, parezanek, koresponence, motorek, hrudní sání, začínáme povolání, začínáme povolání.